Máme zadanou rovnici kružnice x na druhou plus y na druhou méně x méně 4 se rovná 0. A máme najít tečny této kružnice, které splňují podmínku, že jejich odchylka od kladné poloosy x, odchylka od kladné poloosy x je rovná 45 stupňům. Takže ono by to chtělo naše si tu tečnu nějak zkusit vyjádřit, co tady můžeme nějak obecně, ale něco z toho můžeme přece jen vydolovat, že ta odchylka je rovna 45 stupňům. Když to představíte, tady máme x osu, tady máme y osu, a ta odchylka přímky T má být 45 stupňů od kladné poloosy x, čili tady je 45 stupňů, že? A pak tedy možná úplně nejlepší, když si představíte tady, když ta přímka, která prochází počátkem, ale oni ty přímky mají všechny stejnou směrnici, že? Když jsou rovnoběžné, mají stejnou směrnici a je ten jejich úhel 45 stupňů. A to, že mají stejný úhel, stejnou směrnici, to je vlastně řečeno totéž, protože směrnice vyjadřuje vlastně ten úhel právě od kladné poloosy x. Je to tady proti 45 stupňů, ono je to jasné, proti 45 stupňů to je vlastně osa kvadrantu, čili tady z toho vyplývá, že vlastně x se rovná y plus je tam nějaké c, je tam nějaké posunutí. Tohle to by byla, ta co prochází počátkem, by bylo přímo y se rovná x. Jo, tady je nějaké posunutí, takže y se rovná x plus c. To by byla obecná rovnice tečný, y se rovná x plus c. No ale to je zrovna náhoda, že tady je takový pěkný číslo, jako 45 stupňů. Kdyby nebylo, tak jak by se to řešilo? No tak, víte, že 45 stupňů, když je tady, tak směrnice, vlastně když máme přímku y se rovná, nebo rovnici vyjádření y se rovná kx plus nějaké tedy c, tak k je právě směrnice, je kdyby posunutí na ose y, ku posunutí na ose x. Jo, tady. A tady máme pravoúhlý trojúhelník, že? Takže, když to překreslíme ve větším trochu, tady máme pravoúhlý trojúhelník a tohle je právě posun na y ose ku posunu na xové ose. No ale tady je právě ten náš úhel phi, řekněme. A je to, když víme, že delta y ku delta x, to je právě ta naše směrnice k. Čemu se to ještě rovná? No to je z hlediska tohoto úhlu. To je protilehlá ku přilehlé je tangens. Tangens úhlu φ. Takže my můžeme říct, že ta přímka by pak byla tangens toho, nebo ta směrnice by byla tangens toho úhlu. A můžeme to i v našem případě použít. Kdybychom tedy nevěděli takhle přesně, že to tedy nevědomili bychom si, že to osa kvadrantu, tak bychom řekli, no tak y je tedy rovno ta směrnice, tangent 45 stupňů krát x plus nějaké posunutí c, jo, na té ose, na y ose, jenom jestli máme takhle přímku nebo takhle přímku, jo, to jsme jenom posunuli. No a teď čemu je rovno tangent 45 stupňů? Tangent 45 stupňů je roven 1, což třeba pokud si pamatujete aspoň sinus 45 stupňů a kosinus, protože tangens je sinus lomeno kosinus, že? Takže tangens 45 stupňům by byl roven právě sinu tangens 45 stupňů, sinus 45 stupňů, kosinus 45 stupňů. A to jsou ty stejné hodnoty, že? To je odmocnina na ze dvou lomeno polovin, ale to není důležité, protože sinus a kosinus 45 stupňů je ta stejná hodnota, čili to musí být jedna. Že to stejná hodnota je nejlépe vidět na jednotkové kružnici mimochodem. Protože vy víte, že tady na xové ose vlastně kosinus, nebo xová souřadnice je kosinus, yová sinus, tady toho bodu. Když máme 45 stupňů, tak jeho xová a yová souřadnice je stejná, že jo? Takže musí to být jednička. No dobře, takže to bychom měli, že víme, že y je x plus c pro tu tečnu. A teď tečna a kružnice mají právě jeden společný bod. Takže když budeme řešit soustavu těchto dvou rovnic, této rovnice, pardon, této rovnice a této rovnice,
tak výsledek musí být jenom jedno řešení. Dosaďme si teda y se rovná x plus c do této rovnice, pro kružnici. Dostaneme x na druhou, opisujeme y na druhou, takže y nahradíme x plus c a máme tedy x plus c to celé na druhou, a méně x, méně y. A y je x plus c. X plus c. No a teď ještě méně 4 a to je celé rovno 0. No a teď si můžeme trochu poupravovat, takže dostáváme x na druhou, umocníme x na druhou plus 2cx plus c na druhou, méně x, zase závorky, méně x, méně c, méně 4 je rovno 0. X na druhou plus x na druhou je 2x na druhou. Teď tady máme, kolikrát tady máme to x, takže máme tady 2c, x a ještě méně 2. Méně 2x, jo? To jsou tady ty, to je tenhle ten člen a tyhle ty dva členy. No a ještě absolutní člen je c na druhou, méně c, méně 4, takže plus c na druhou, méně c, méně 4, to má být rovno 0. Doufám, že je to ještě vidět, my na to posuneme trochu. No a my tedy chceme, aby řešení bylo jen jedno, když to má být tečna. No a když má být řešení jenom jedno, tak diskriminant musí být roven 0, že jo? U kvadratické rovnice. A čemu je ten diskriminant tedy roven? No, b na druhou minus 3ac, to znáte, že jo? Takže tady budeme mít 2c méně 2, to celé na druhou, minus 4 krát 2 krát tady ten člen absolutní, což je c na druhou minus c méně 4, je rovno 0. Můžeme si to celé vydělit čtyřmi, abychom se to trochu zjednodušili. Tady, když si vytknete dvojku totiž, tak dostanete jako dvojku na druhou, což je 4, takže jako 4c minus 1 to celé na druhou, jo. Když si vytknete dvojku, máte 2 na druhou a c méně 1 na druhou. Tady máme také čtverku, to můžeme opsat, c na druhou méně c méně 4 je rovno 0, Teďka, když tedy vydělíte čtverkou, tak se nám to zjednoduší. C méně 1 na druhou. C méně 1 na druhou je C na druhou. Méně 2C plus 1. Teď tady máme tu závorku, tu roznásobíme. Máme méně 2C na druhou. Plus 2C. A méně 2 krát méně 4 je plus 8. Zase je rovno 0. Zase to pro jistotu ještě posunu, nevím, jestli to vidět. Takže c na druhou méně 2c je méně c na druhou. Méně 2c plus 2c, to se nám odečte. 1 a 8 je 9, takže plus 9 je rovno 0. A teď máme c na druhou je tedy rovno 9. No a z toho vyplývá, že c je rovno plus nebo minus 3. No a protože my už víme, že ta tečna vypadá takto, y se rovná x plus c, a c je plus nebo minus 3, tak můžeme tedy napsat, že hledaná tečna je tedy rovna, má tvar y se rovná x plus 3 anebo minus 3. Jsou tedy dvě možnosti. To je tedy už řešení.